Takže čau koťátka a vítejte u dalšího dílu pořadu. Dneska si to můžeme jmenovat třeba Učí nudná smažka, ať zkombinujeme předchozí dva názvy. A budeme se věnovat próze české 50. a 60. let, oficiální próze. A dneska to bude jednak próza experimentální, historická a jednak se podíváme na nějaké individuální autory, kteří hodně vyčnívali a nejdu zařadit do žádné z těchto skupin. A na začátek ještě zmíním to, co jste možná postřehli. Včera měl tiskovou konferenci ministerstvo školství a ministr Plaga řekl, že maturity budou pouze v případě, že se do škol vrátíme do konce května nebo do začátku června. A pokud ne, tak maturity nebudou a ty známky závěrečné se udělají na základě vysvědčení, tuším, z posledních tří semestrů. Já osobně nevím, jestli je úplně dobrá strategie to takhle říct, protože mám podezření, znaje mentalitu středoškoláků, že velká část studentů se na to automaticky vykašle a řekne si, že už ty maturity letos asi nebudou a potom se budou divit, pokud se to stihne. No. Ale tak uvidíme, co z toho vyleze. Tak a teď už teda k literatuře. Začnu tou historickou literaturou z téhle doby. A v 50. letech platí víc než kdy dřív to, co jsem zmiňoval na potítku, tuším, že ve videu o žítkovských bohyních od Tučkové, totiž, že historický román jako nemá v první řadě ani tak vypovídat o tom období historickém, které popisuje, ale spíš vypovídá o té době, ve které ten samotný román vzniknul, že? A o tom, jak nahlíží na historii. No a tohle prostě pro 50. léta platí víc než kdy jindy. Jo, takže hlavním tématem historických románů téhle doby byla ta období českých dějin, která nějak vyhovovala tomu komunistickému režimu. Samozřejmě opět znovu oživili Jiráska, který za první republiky už byl spíš takový autor, kterého ti moderní autoři ignorovali, okázali. Oni se proti němu ani nevymezovali, oni ho prostě naprosto ignorovali, ale potom samozřejmě se vrátilo jeho dílo v 50. letech. No a na Jiráskova témata, ať už to bylo české baroko nebo samozřejmě husiti, tak odkazovali i autoři té doby. Třeba zmíním Miloše Václava Kratochvíla, nevím, jestli se učí na středních školách, ale ten na začátku 50. let začal psát trilogii husickou. První díl se jmenoval Pochodeň, druhý díl Mistr Jan. A třetí díl nakonec nenapsal, ten se měl duši jmenovat Husité. No a další, těch autorů bylo samozřejmě víc, kteří psali o husické době. No a další vděčné téma pro komunistický režim byly ty selské bouře, no, ta selská povstání ze 17. a 18. století. To znáte určitě z dějepisu Sedláky u Chlumce. No a tímhle tématem se opět mimo jiné zabýval třeba Václav Kaplický. No, to je autor, kterého budete určitě znát, protože napsal román Kladivo na čarodějnice v roce 1963. To se samozřejmě nezabývá primárně selskými povstáními, ale díky tomuhle dílu ho budete znát. Samozřejmě to je sfilmované, ten text Kladivo na čarodějnice. A taky je to historický román. Tak, jinak z téhle doby už teda se posuneme do 60. let, kdy, jak všichni víte, ta situace tady už byla uvolněnější. Především roky 67 až 69 byly nejvolnější zdaleka z těch dlouhých let komunistické vlády. A jestli vám můžu doporučit jednu historickou knihu z tohohle období, o kterém dneska mluvím, tak to bude Tovaristvo Ježíšovo od Jiřího Šotoly. A tuhle knižku doporučuji nejenom proto, že se odehrává v Litomyšli, což je mé rodné město, ale především proto, že tady už si opět můžete ukázat, jak se doba vzniku románu promítá do toho, jak autor zpracovává historická témata. Jo, očividně Tovaristvo Ježíšovo myšlení jezuiti. A opět, když se podíváte na to klasické schematické podání Jiráskovo, tak tam prostě jezuiti jsou velký špatný. Ale u Šotoly, ten už opět na příkladu toho hlavního hrdiny, jo, to je taky jezuita jménem Vojtěch Had, krásné jméno, a to je mimochodem skutečná historická postava, tak on právě na jeho příkladě ukazuje to, s čím se potýkali intelektuálové právě v 60. letech. Jo, protože ten jezuita právě se dostává do zásadního sporu s tou svojí vlastní ideologií. Jo, stejně jako samozřejmě třeba ti intelektuálové, jako byl Milan Kundera, kteří zpočátku byli věrní komunisti, tak potom v 60. letech se začínali uvědomovat, že asi se jim to úplně nepovedlo. No, takže opět na těchto příkladech vidíte, jak
historické romány vypovídají spíš o době, ve které vznikly, než o době, o které pojednávají. Tak. A když jsme u historie, tak poslední autor, kterého zmíním, je Miroslav Ivanov. Ten je zajímavý, protože on nepsal krásnou literaturu. On psal literaturu faktu, ale ve své době nesmírně populární. Nevím, jestli dneska třeba ještě je tak čtený jako tenkrát, protože přece jenom teďka v té záplavě knižní produkce máme literatury faktů o historii nekonečnou úplně, že se v tom nedá orientovat. Jo, a on se zabýval jednak tématy i literární historie. Jo, mimo jiné psal třeba o těch slavných RKZ, že rukopisy, ty falsifikáty těch dvou děvčat, Hanky a Lindy, že to je opět zásadní téma pro vlastně vývoj českých dějin a nejenom literárních, protože ty spory o pravost rukopisů se promítaly i do politiky. Masaryk samozřejmě to schytával ve své době za to, že říkal, že jsou to falzifikáty. I když ono se to tuším, tak nějak vědělo už v podstatě od 80. let 19. století. Byly doklady chemické i vlastně lingvistické, ale to už se zabíhám někam, kam bych zabíhat neměl. No, takže Ivanov psal především o těchto literárně historických tématech, ale zabýval se i třeba nedávnou minulostí, o atentátem na Heydricha. Tak, no a zmiňoval jsem teda ještě, že tohle by bylo k historické proze. Opět nevím, ti autoři, jestli se třeba učí na středních školách, jo? Protože nevím, ale minimálně to tovaristvo Ježíšovo bych vám doporučil si přečíst, pokud někdy budete mít čas. Aspoň poznáte okolí Litomyšle literárně, když si tam teďka nemůžete zajet na výlet. Tak, ale zmiňoval jsem teda, že samozřejmě v téhle době už psala řada individualit, a které psali o své vlastní době. A zmíním opět jenom ty zdaleka nejznámější jména, jo, protože pokusím se zase vejít do 10 minut. No, do 12, protože jsem mluvil o maturitě na začátku. A samozřejmě autor nejvýznamnější asi té doby Milan Kundera. No, on naštěstí v 60. letech už se vykašlal na poezii, tu přenechal svému talentovanějšímu bratranci Ludvíku Kunderovi a začal psát prózy Milan Kundera, nejdřív povídky. Jo, to. On je potom shrnul do sešitů, takzvaných směšných lásek, ale v roce 67 vyšel jeho první román, Žert. A tady už zaprvé vidíme, už v prvotině románové Kunderově vidíme základy toho, co se potom projeví ještě daleko výrazněji v těch vrcholných Kunderových textech, jako je nesmrtelnost nebo samozřejmě nesnesitelná lehkost bytí. Jo. Totiž román, který je konstruovaný tak, že ho prokládají dlouhé eseistické pasáže úvahové. V případě Žertu jsou to především úvahy o folkloru, jo, nebo o folklorní hudbě. Já se omlouvám, sousedi mají hrozně urvané dítě, nevím, jestli to je slyšet. A to je jedno, pokusím se ověřovat. Jo? Takže jednak tam v Žertu Kundera už teda používá ty své, řekněme, technické, narrativní postupy, které od něj známe i z pozdějších děl. Ale zároveň už se tam začíná projevovat nějaký vzdor proti tomu režimu. Že Žert se to jmenuje proto, že protagonista tohodle příběhu kvůli relativně nevinnému vtípku ho vyhodí ze školy a skončí v armádě, že u těch černých, v té nejhorší pozici, ve které jste se v armádě mohli ocitnout. No a potom se vrací vlastně, aby se pomstil těm lidem, kteří způsobili ten jeho pád. Typické opět je to i v tom, že tam vidíme nějakou tu typickou Kunderovu vlastně marnost člověka, který se snaží nějak bojovat proti systému nebo i proti vlastnímu osudu, když se nad tím zamyslíte. A nějaký vzdor proti režimu tam je především patrný vlastně v postavě Julia Fučíka. Že Julius Fučík, komunistický novinář, který byl popravený nacisty za války a vlastně v 50. letech nebo i v 60. to byla taková modla toho režimu, jo, takový ten hrdina národa. Přestože, a teďka já nejsem teda odborník na Julia Fučíka. Já jsem odborník na Bedřicha Fučíka, ale pokud vím, tak vlastně ten Julius Fučík, ano, byl jako aktivní v odboji, ale zároveň se o něm pak i říkalo, že ve vězení se jako udával na své spoluvězně. A teďka nevím, jestli nešířím pomluvy, jak říkám, nejsem na to odborník. Jo, ale právě Julius Fučík je v Žertu jako problematizován, jako nějaký ten ideál toho národního hrdiny. Protože tím lepším se odchyluje Kundera od nějakého toho stereotypu dobového, od toho, jak psali ostatní autoři. No a s Kunderovým Žertem souvisí vlastně i dílo Ludvíka Vaculíka, Sekera,
které je žertu v mnoha ohledech podobné, i když je vlastně úplně jiné. Je opět Vaculíkova sekera je jedno z těch děl, které byste měli znát asi jako středoškoláci. No, a na první pohled se to tváří jako nějaké takové rodinné drama o konfliktu mezi otcem a synem. Jo, ten syn je intelektuál, pražský novinář. A otec to je zase vlastně venkovský chlapík, který se vyučil a musel za prací až do Iránu dojíždět ve 30. letech, ale pak se z něj stal komunista. Jo, tohle všechno jsou taková nějaká témata na povrchu ve Vaculíkově sekyře. Kromě toho je opět ta kniha velice chytře vystavená i narratologicky. Jo. Různě se tam prolínají linie a nemám čas do toho zabíhat. Ale proč říkám, že to je podobné Kunderově žertu, ač je to úplně jiné? Protože ve výsledku opět vidíme jenom prostě souboj člověka s byrokracií nebo s nějakým s tím stranickým aparátem, nebo jak se tomu tenkrát říkalo. A opět tohle už jsou vlastně témata v podstatě kafkovská. Že? To znáte z procesu nebo i z jiných textů kafkových ze zámku. No, a když jsem zmínil zámek a kafku, ježiš, to je krásný oslý můstek. Tak, co musím ještě zmínit, v roce 1963 se na jednom zámku, někde u Mělníka, konala konference o Kafkovi. A tato konference byla naprosto zásadní v tom, že se po dlouhé době opět začalo mluvit o Kafkovi, který byl do té doby komunisty odsuzován jako takový nějaký prostě ten přežitý autor buržoazní. A tady na té konferenci vlastně došlo k tomu, co nikdo nečekal, že tam přišli o nadvládu nad českou literární vědou marxisti. Protože v rámci téhle mezinárodní konference se opět vynořili ti literární vědci, kteří byli schovaní buď někde po nějakých archivech, nebo dokonce i po kotelnách. A opět vytáhli zpátky do hry ten strukturalismus český, tu slavnou literárně vědnou metodu, kterou za první republiky vymysleli čeští autoři, jako byl Jan Mukařovský nebo Felix Vodička. A postupně díky téhle konferenci vlastně se začala do popředí dostávat zase skutečná literární věda, což samozřejmě usnadnilo pozici i spisovatelům, protože jim nehrozilo, že prostě když napíšou něco, co není vyloženě poplatné marxismu, takže se na ně sletí literární vědci a zničí je. Jo, ale zároveň se říká, že tato konference ve výsledku měla i velký vliv politický. Jo, často se uvádí ta kafkovská konference jako nějaký začátek pražského jara dokonce. Což je opět další z důkazů, že aspoň v dějinách tomu vždycky bylo tak, že literatura měla zásadní vliv i na dějinné události. No, zmiňuji Kafku. Zároveň opět v 60. letech v uvolněných se začala projevovat další tendence a to v české proze, a to experiment. Jo, a autoři, jako byl Ivan Vyskočil, nebo koho jsem si napsal, Věra Linhartová, tak ti právě vycházeli už z dědictví France Kafky, alespoň co se týče způsobu zpracování prózy, nějakého modernistického způsobu, nějakého uvolnění nějakých pravidel. Ale taky zároveň odkazovali i na Richarda Weinera, což byl opět prvorepublikový autor, nevím, jestli se o něm učí na středních školách. On se často řadí k avantgardě, jakože k expresionismu. Byl členem i jedné surrealistické skupiny Hra do opravdy ve Francii. No, ale opět na něho taky odkazovali a opět pokud neznáte Weinera, tak si ho rozhodně doplňte. Tak, samozřejmě dva autoři, které ještě musím aspoň zmínit. Samozřejmě Hrabal. Ale o Hrabalovi jsem dělal už asi 3 videa samostatná, takže se o něm nebudu nějak víc rozpovídávat. Ale řeknu aspoň to, že na konci 50. let měla vyjít jeho prvotina oficiální, Skřivánek na niti, ale o čem jsem mluvil včera, Škvorecký svými zbabělci vyvolal takovou celkem nevoli u těch stranických funkcionářů a právě kvůli té aféře kolem Škvoreckého zbabělcům, tak nakonec Skřivánek na niti nemohl vyjít, Hrabalův, to byly povídky, a takže nakonec Hrabal opožděně vstoupil do oficiální literatury až v roce 1963, kdy vydal Perličku na dně. A potom ve velice rychlém sledu začal vydávat další texty. Pábitele, Taneční hodiny pro starší a pokročilé, samozřejmě Ostře sledované vlaky, které už jsem taky zmiňoval několikrát. Takže samozřejmě Bohumil Hrabal, opět zásadní postava prozaická 60. let, kterou nutně musíte znát, i kdyby třeba letos nebyly maturity a vy jste byli maturanti. No a poslední, koho jsem dneska chtěl zmínit, je Vladimír Páral.
To je autor, který opět ve své době nesmírně populární a čtený, možná nejčtenější autor své doby. Nevím, nejsem odborník na statistiky. A osobně já jsem se k jeho dílu dostal až na vysoké škole, když jsem si to musel přečíst samozřejmě, protože když člověk studuje bohemistiku, tak se nevyhne ani tomu, co číst nechce. A to jsou prostě, Páral byl takový Michal Vývek své doby. On psal o současné době, hodně do toho pletl erotiku. Hrdinové jeho pros z 60. let jsou vždycky nějací chemici. A jako z vlastní zkušenosti Hrabal byl výborný stylista. Dovedl zacházet s jazykem, dovedl vyprávět, ale podle mě zpětně už z dnešního úhlu pohledu asi ani nemá smysl ta jeho díla číst. Jo. Samozřejmě pokud máte velký zájem o literaturu, tak si to můžete přečíst kvůli tomu, abyste si dotvořili nějaký kontext té doby, ale myslím, že stačí znát jméno Vladimír Páral, zapamatovat si 2-3 jména, teda jako 2-3 názvy knih, nevím, Soukromá vichřice nebo Veletrh splněných přání, cokoliv chcete. A zároveň u Párala platí, že v těch 60. letech aspoň jako se držel nějaké své vlastní poetiky, ale potom za normalizace už začal psát z texty opět poplatné tomu režimu. A potom úplně opustil vlastně klasickou literaturu a začal psát sci-fi a erotické povídky. On je tuším stále ještě naživu, ale myslím, že už to není autor, o kterém bychom dneska měli mluvit jako o někom aktuálním. No, ne všechno. Zítra díl nebude, protože mám zítra jiné věci na práci, bohužel, takže pozítří se podíváme na prózu v samizdatu a v exilu. Opět v těchto letech a tím už uzavřeme českou prózu 50. a 60. let. Potom se podíváme na poezii a pak už se pustíme do normalizace.